Už tak se přesuňte sem, ať se pak nepřesouváte po toho. Takže vážení dámy a pánové, vítejte zde. Naše nadšenecké sdružení TONG vám dnes večer předvede hru o 14 dějství, která je výňatkem ze slavného díla, o touze člověka po moudrosti, vědění, poznání a o ceně, kterou jsou někteří ochotní za ní zaplatit. Takže Johann Wolfgang Goethe, Faust. Včera jsme nedovolili. Takže doktor Jindřich Faust se od vědění lidského, kterému nedokázalo odpovědět na otázky o smyslu bytí, obrací k vědění magickému, k magii. Ve světě nadzemském se sám Hospodin rozhodne uzavřít s ďáblem troufalou sázku o Faustovu duši. Ďábel sázku přijal a vysílá Mefista, pekelného ducha, převtěleného začeného člověka po Faustových stopách. Od této chvíle začíná se splétat příběh lásky, kouzel, morálky a odpovědnosti, který postupně zasáhne všechny, které Faust potká. Začíná boj o život či smrt, o spásu či zatracení duše. První dějství - studovna. Doktor Faust na procházce za městem našel malého černého pudla. Ten se k němu velice přátelsky přidružil a následoval jej až do jeho domu. Ve studovně pudlík vesele pobíhal, až se ucitl uprostřed magického evokačního kruhu a tam se začal dít podivné věci. Doktor Faust vydato okamžitě přistoupil k exorcismu, aby odhalil podstatu věci. Zaklínám zvířecí buď tvor, elementárním kvatu. Salamandra ať hoří, nechť nymfa se vyne, silfa prostor ať plyne, gnom ať se moří. Kdo nezná živlů znaky, kdo neví, který je jakých je sil, jaký má cíl, nemá své moci říš duchů z moci. Nechť pomáhá domu a dvoru inkubus, inkubus, vystup, ať nemusím užít hru, si podstoupíš největší muku. Čím pánu posloužím? Na člověk hluku? Tak tohle bylo jádro pudlíka. Plyn to podařený. Klanice vám čest pro mě veliká, vy jste mi zatopil, můj pane přeučený. Tvé jméno. Na to by neměl ptát se, kdo slouchová pohrdání, kdo věcí podstatu chce znát, nohny vzdálené nového zdání. U vás, vy páni, zvukem jména též tvářnost duše bývá vyjádřena. A je to vaše pravá tvář, ať s to Belzebub, škůdce nebo lhář. Kdo dobrá a kdo jste? Té síly díl jsem já, tíž vždy páchat zlo, vždy dobro vykoná. To je mi hádamka, co říct mi má? Jsem duch, jen stále popírá a právem. Neb co vzniká, vše by zahynulo hodnoje. A proto by lepší bylo, nic kdyby nevznikalo. A přitom všem, co u vás by se zvalo, kůžu jsou zkrátka zlém, tam já svém pravém živu jsem. Ty zve se části jen, ale já celého tě zřím. Skromňoučkou pravdu já ti dím. Já díl jen dílu jsem, jenž vším byl v prvé časy. Já díl jsem temnoty, jež světlo stvořila si,
To hrdé světlo, jež teď Matku Noc chce okrást o prostor a dávnou moc. Teď to tvých cílech spraven jsem, kdo neumí nic zničit ve velkém, aspoň v malém se o to snaží. Mnoho tím arci nedokáže, jak jsem se sebe více mořil, svět jsem přes dosud nepokořil. A na tu čelátku lidských ras, zvířat na to už dočista jsem krátký, já pohřbil jich už pěkné řádky a dlouhá svěží krev pobíhá zas a zas. Jiného hleď se dopracovat, chaosu divný synu ty. No, budem o tom uvažovat, leč necháme to na jindy. To už pro tentokrát jít. Vždyť znám tě už, tak co se ptáš? Vždycky mě můžeš navštívit, kdykoliv na to zálusk máš. Zde můžeš dveřmi, nebo oknem, nebo třeba komínem. Víš, rád bych, věř mi, já hlou překážkou tu držáncem. No to je výborná věc. Ty tedy jsi můj zajatec. Když náhody se divu stočil. Podle si nevšiml, jak jsem skočil, teď je to arci neslíchané, ďábel se z domu nedostane. No a proč pak nechceš oknem ven? Ďáblům je strašidlům je zákon stanoven, že kdo půjde dovnitř v klous, i ven smí tudy jen. Do přístupu byl pán, poté se rabem stává. Což i peklo má svá práva. To se nelíbí. To vyšlo, či ne? Aby se s vámi sjednal pakt, vy páni. Co se ti líbí, máš mít k užívání, nic ti z toho nestrhne. Však nutno na to povdymíti a uradit se bude nám. Nyní však nutně naléhám pro dnešek radši mě propustiti. Tak zdrž se ještě chviličku na dobrý počínek, to stačí. Já brzo budu tu a pak se ptej, co srdce ráčí. Já na tebe přesně číhal. Sám od sebe se do té léčky chyt. Kdo ďábla v hrsti má, jen drž ho dál. Po druhé by tam sotva vlít. Už dobrá, budu společníkem tvým, jsem-li ti teď milý, však za podmínky důstojně, že smím kousky a uměním ti krátit chvíli. Začni. S tím souhlasím též já. Jinak to umění se zamlouvá. Druhé dějství, studovna. Ukolébán mění Mefistovým, upadá Faust v hluboký spánek, z kterého, když se probudí, ani se není jist, za to všechno nebyl jen sen. Nějaký čas poté se opět ocitáme ve Faustově studovně. Kdo klepá dál? Zas někdo otravovat? Já. Dál. Musíš to 3krát opakovat. No, dál. Tak se mi zamlouváš. Takhle se můžem domluviti, že z hlavy brouky vyhnat chci ti, co kavalírem netu máš, přebarném plášť. V samém zlatě, v rudém šatě a na něm prýmky v samém zlatě, na čepce péro kohoutí, kordisko nabroušené v pase. A raduli chceš přijmouti, choď si tak rovněž v brzkém čase, bys volný ničím nespoután, poznal život ze všech stran. Mně v každém šatě se vřezou pání, než lidský život pozemský se zvrací. Jsem příliš stár, bych směl jen hrát si. Jsem příliš mlád, bych směl žít bez práv. Čelže od světa smí žádat, jen od říkaste máš, jen strádat. Z rána se v slzách probouzím, trpkou úzkost cítím ze dne, jež mi svým trváním, jak vím, ni jedné tužby nesplní, ni jedné. Pak úzkost mě mi nalože jít, nic
noc nadejde-li se sny svými. Mě nepřinese klid, já budu soužen viděními. A tak, než život těžkým břemenem, mě hořko být jen smrti rychtiv jsem. A přeci jen bývá nevítána všem. Já mezi duchy nejsem mocný duch. Ale jestliže chceš, aby byl tvůj druh na putování živobytím, dobrá, já se ti podám, cítím. A od této chvilky již jsem tvůj tovariš. A jestliže vhod se ti zdám, budu tvůj sluha, tvůj tam. A na mě, co zas ty si vyžádáš? Ach, na to ještě dlouhou chvíli máš. Ne, čert je egoista. A s Bůh darma se dozajista nebude starat o zisk náš. Podmínky řekni jasně, co a jak. Takový sluha, to není jen tak. Zde poslušen chci být ti tvého slova, bez dechu ve všem povůlití být, až on jde, shledáme se znova, ne ty máš stejný poplatí. Což on jde, o to nedbám již. Až tento svět mi rozdrtíš, svět onen, zroď se nebo ne. Zde z této země klíští moje slasti, zde toto slunce svítí na mé slasti. Jenom až smí to všechno střástit, co chce, nech potom nastane. Pak smíš se toho odvážití, však vejdi v smlouvu, abys v tomto žití všechny mé čáry s kouzlem zřel, dá ti, co člověk ještě neviděl. Co můžeš dát ty nebožácký jase, lidský duch, s nějak poznešeným jase kýmž jak tys byl chápán. Krmiděj, jež rozlačňuje vždy. A zlatarudé hodej poklady, jež na dlani se roztekou jak rtuť. Dej hru, při níž se nevyhrává, či dívku, kterou tisknu na svou hruď, zatímco s druhým jí muž znamení si dává. Dej světoslávy božsky krásné, jež meteorem splály hasné. Ty nezlekáš mě tím leším, takové poklady ti opatřím. Však jednou přijde prachočas, že v pohodlí si chceme pochutnati. Kdybych se lenochem za pecí měl státi v tu chvíli, libovi mě sraz. Když obležeš mi lichotkami, bych s sebou sám byl spokojen. Když tvoje rozkoše mě zmámí, to poslední buď pro mě den. Toť sáska má. Já přijímám. A ještě druhou ruku dám. Když okamžik mě zlábí k slovu, si tolik krásný prodlujem, pak si mě sevři do okovů, pak chci rád být utracen. Pak nechť umíráček zvoní, pak čas tvé služby dobíhá. Stůj orloj, rahdě se skloní, to uplynula doba má. Jen rozvaž to, my nezapomenem. To si také v Prahu svém. Já lehkovážně nepodjel se toho, jak spočinu, já sluha jsem, ať tvůj, či pán, co vlastně koho. Dnes při doktorském hodokvase má služebnost už počíná se, však o maličkost musím poprosit pro strýčka příhodu, pár řádeček chci mít. Pedante! Když písemně to míti, nepoznal jsi mužů. Slovo nestačí ti, což není na tom dost, že slovo mé má na věky říditi mé živobytí. Co na mě souduchu ty chceš? Pergamen, papír, mramor? Spěš? Mám perem, pisátkem, mám dlátem psát. Měl ho stejno ty, Bohu máš. Jak překotně se necháváš řečnickou vášní strhovati. Vždyť cedlička stačí též. Kapičkou krve se tam podpíšeš. Jestli to všechno je, co chceš, no dobrá, komedie platí. Krev, to je zcela zvláštní, šťávo. Neboj se, že bych smlouvě nedostal. V tom, co jsem ti tu podepsal, jest vůle má síla pravá.
Třetí dějství, čarodějnická kuchyně. Když byla smlouva s ďáblem sepsána a podepsána krví, přikročil Mefistov k dílu. Prvním krokem bylo dodat Faustových starých žil energii a mízu. V tom se rozhodl spolehnout na pomoc své dávné přítelkyně čarodějnice, létacím kočárem, taženými ohnivými oři odváží Fausta do čarodějnické kuchyně. Ty pusté tupé krejkle, když mi dusí tou pustou fraškou, sem hnusí, mi zaručit chceš léčení. Proč, stará bába, má mě radit? A špinavé to kuktění o 30 roků má mě zmladit. Běda, když neznáš lepších rad, naděje a vyhlídky mě opustily. Což příroda, či dobrý démon snad nic hojivého nesvařili. To jsi opět moudře promluvil, též přirozený lék tvé stáří zdolá, však v jinou knihu napsán dole tu divná kapitola. Já chci jej znát. Je zdarma připraven, ze bez kejklů, i lékaře jej míti, jen do rolí si vyjdi ven, začni kopat tam a rýti, žij tělesně a duševně. Co možná omezeném kruhu, ať nesmíšený pokrm netí kruhu, jak dobytče žij s dobytkem a sám hnoj pole, ještížně má dáti, tak nejlíp lze ti povídám zachovat mládí do 80. K tomu jsem nepřivyk. A nic to po mně není. Kopat a dřít se do dení. Mě těsný život nesvědčí. Pak čarodějka jen tě vyléčí. No a proč ta bába? Nemáš sil, že bys mi sám ten nápoj svařil? Aj krásné ukrácení chvil. Sta mostů oblouk by se mi spíš zadařil. Neuměn je na znalostí, třeba též trpělivosti. Ten recept od ďábla je sice, však ďábel ten ho nevyrobí. Co je tu zde? Doba! Co chcete tu? To jsem vběh? Od vás těch penížech! Poznáváš mě, stvůro kostlivá? Poznáváš svého knížete a pána? Rozmlátit všechno, je-li choutka má s cházkou svých koček, budeš roztřískána. Červených gatí nebojí se víc. Kohoutí péro nic už nehlásí ti. Co pak jsem schoval tu svoulí? Mám sám své jméno vysloviti? Čím umluvit? Svůj sprostí pozdravcím. Koupí to na vás nevidím. A ty vaši havlení jsou. Pro dnešek se ti pardon dá. Už uplynula arcipěkná doba, co jsme se schlédli ty a já. Kultura teď polízla celý svět, i sama čerta naposled. Nordické strašidlo už nepaměť se strápí, kde vidíš rohy, vohon, drápy. Vždyť radostí se poblázním, že pana satanáše zastuzří. To jméno ženská to si vyprosím. A proč pak smí se ptát? Už dávno napsáno je v knihu bájí, zisk lidem z toho arci nepřipad. Jsou zlého zbavení, zlí dál jim zůstávají. Říkej mi barone, a tím to budeš. Jsem kavalír, jak kavalíři, o krvi mé přece nepochybuješ. Hleď, zde můj erb, ten šlechtice mě činí. No tohle poznávám, jste šelma, jak vás myslím. Jen zbystři, brachu, slucha hled, jak s čarodějkami zacházet. A co si páni rád? Skleničku známé šťávité a prosím o nejstarší ročník, neblety, dojde síly dvojité. I ráda, lahvičku tu právě. Já teď si nikdy smlsnu na té šťávě a naprosto už nesmrdí. Nechcete, vám podám sklenku, leč bez přípravy.
On tady napije se z ní, jak přiznám vám, mrtev je za chvilinku. Toť přítel, jemuž kdo hotová jít. Z tvé kuchyně to nejlepší mu přeji. Kruh zatáhně a čáry tvé se dějí a plný šálek dej mu pít. Jedničku vem v 10. změně. Dej ven, 3 se těš, tu zbohatneš, 4 tu pryč, 5 jako 6, malá tu čest. 7 spíš, 8 tam piš, 9 je víc, 10 je nic. Pane, toť násobilka kouzelnic. V horečce ta baba mele. Teď rychle zvaž nápojem svérty a záhy z tělo osvěží ti. Jak, kdo s ďáblem ty a ty, že z plamínko bázeň cítí? Pojď rychle. Pojď rychle, nečeně tu nesmíš stát, ten doušek dělá dobře v těle. Ať vám ten doušek dobře dělá v těle. Chceš něco vůli udělat, pak o sabatu řekni mi to směle. Pojď rychle, povedu tě, musí se potit, proženu tě. A ty nápoj učím, vnitři ven a pak ti ukážu, jak zahálka se cení. A náhle ucítíš pak smyslu rozježdění, jak amor sen. A tam si hopká probuzen. S tou šťávou v těle každou ženu budeš mít brzy zahelenu. Čtvrté dějství, ulice. Oblazený Faust se nemůže vynadívat na krásu světa kolem a svou pohlednou tvář. Když tu dále krásná markétka s tváří ještě tolikrát krásnější, kráčí okolo ulicí. Má krásná sečno. Smím se ptát, zda mohu vám rámě a průvod dát. Já nejsem slečná a krásná k tomu. Já bez průvodce trefím domů. Jaké krásné dítě to. Což jsem neviděl hezčího, tak bez hříchu a bez hany a přitom přeci od rány. No a jak mě tak zkrátka odbyla, v tom se mi nejvíce líbila. No, slyš, tuhle holku mi přivedeš. A kterou? No co tudy šlo, jak jdeš? Ta? Ten jsem vpadá z kostela, od svého velebníčka šla. Já za zpovědnicí stál hned, jak rozhřešení dostala. Je stvoření to bez viny, šla k zpovědi bez vší příčiny, u té bych sotva něco svět. Prosím tě, jde přes 14 let? Už jak mluví z puslíci pustí, co krásné kvítí vědí jen pro sebe růsti, co neznají ctnosti a vnatyž, sami by nemohli otrhat. Leč stává se, že před to plave. Můj vzácný mistře, Libomrabe, slušnost mi nechal pěkně stranou. A zkrátka dobře, já mu dím. Dnes v noci, když s tím sladkým stvořením já v náručí si neležím, tak o půlnoci na neschledanou. Tak mějte přece uznání, dejte mi aspoň 14 dní, ať vyčenichám příležitost. Jen 7 hodin, kdybych měl bez děla, abych se obešel svět bych takovou bytost. Už málem jak Francouz hovoříte, těm pravým však požitkům nerozumíte. Na co vám bez práce koláče? Vám to zachutná jináče, když slib a odklad a lést a pokus a všelijaký hokus pokus vám
vám připraví panu a uhněte, jak ve vlašských knížkách se dočtete. A i bez toho mám chuti dost. Žertovno. Říká vám, že s dívkou touto nepůjde tak najednou. Šturmem to na ní neplatí. Si na ní hledal stín. Chci nějakou věc toho anděla. K lůžku mě veď, kde ležela. S prsou teplý šátek vem. Chtěl bych se pokochat pod maskem. Abyste viděl, že ten váš cit chci Federovata obsloužit. Dnes ještě, nemařme chviličky, vás zavedu do její světničky. Mohu je vidět a mít. To ne. Ona si zajde k sousedce. Vy však mezi tím od srdce svým příštím můžete odávat slastem a vy jim se dosyta pást. No tak půjdem. Ne, až trochu později. Ty za mě dárek vyberi. Hned dárky? No dobrá, tohle na ně platí. Leckteré krásné místo znám a skvosty zahrabané tam. Musíme trochu přehrabat. Máte jistý večer v markétčině světničce. Večer markétka ve své chudobné světničce stále myslí na to zvláštní setkání, který tak nějak nejde zmyslet. Tak ráda bych přeci jen vědět chtěla, že dneska ten pán byl u kostela. Baži byl z jevu ušlechtilého. Z rodu byl jistě urozeného, to jsem viděla stát na jeho čele. Což by se jinak byl choval tak směle? Tichonce! Zcela tiše! Sem! Prosím tě, jdi, ať sám tu jsem. To málo která tak čistěnce má. Vítám tě v soumraku, ty záře máš. Třeseš se tou svatyní. Vstup do mě, sladká slasti milostná. Jež rosu naděje, jak touhou chví. Jak zmlká všechna nespokojnost. V tom pořádku, v tom stišení. A jaká hojnost v tomto vězení. A ty, co přivedlo tě sem? Jak vroucně tady doradcem? Proč chvěješ se? A co zamýšlíš, vždyť bědný Fauste? Já tě neznámíš. Zda kouzelný dech kolem netutká, což každý vánek s námi zahrává? Už přichází! Tak rychle jdem! Pojď, já už nikdy nevrátím se sem. Tady je skřínka, je těžká dost. Já někde jinde vzal ten skvost. To ti zde uložte na petlici. To bude koukat, říkám vám. Přejdu-li smysl, jsou tam věci, že by si každá dala říct. Hleč, dítě, jen si hrá. Já nevím. Mám? Otázka dojemná. Chcete-li poklad uchovat si, to chtíče svého hodokvas odložte na vhodnější čas a mě ušetříte marnou práci. Čelákom jste, prosím vás? Hlavu si hlavu drbučel. Teď rychle ven, vysedle vaší noty jen to sladké dítě odráčel. Je tu tak dusno, tak zatuchlo. A venku není předvelko právě. Něco mě děsí, nevím co. Mám třesení v těle, závrať v hlavě. Kež by se matka už vrátila. No, strašpitel ženská jsem spustila. Jak odstla se ta krásná skřínka tu. Já zavřela přes Almaru. Vždyť je to zrovna dík. A co tam asi je? Zde visí klíček na šňůrce, tak počkej, já otevřu.
Jeje, Vamos, dáma. Co živa jsem to neviděla. Ten šperk, když tak by mohla dáma ve svátek třeba do kostela. Jak já bych s tím řetízkem vyhlížela. Či asi je takhle nocnice. Ach, takhle mít ty náušnice. Hned vypadáme jinak přece. Mladost a krása nám platná není. Či není to zrovna k zahození a přec nicotná to věc. Půl chválu, půl to být. Každému jen zlata chce se. Každičký se třese po zlatě. Běda mi chudí. Šesté dějství, procházka. Znovu na ulici, plány se hadí. Při vší zhrzené lásce, při jízdě do pekel, já nové bych chtěl vymyslet živle, abych při těch nejhorších klel. Co ti vyvádíš, že tě nepoznávám? Já k čertu bych se poslal hned, kdybych čertem nebyl sám. Tak ti přeskočilo snad. Ale sluší tě to klíta nadávat. Šperk, co jsem pro Markétku čap, považte, teď kněžour schráp. Jak má mě to padne do očí, hned husí kůže jí naskočí ta ženská, vám všechno vyčichá, no pořád v modlicích knížkách má. A hnedle pozná, co zavání, jak instrument svatý či profání. O té skřínce jí prozradil nos, že na ní nesvěceného cos. Poklad jen získáš v bezpráví duši, zvolala. Otráví, tož dejme ho dítě Marii Paně, dostanem náhradu v nebeské maně. Poslala pro kněžoura, ten to slyší, očka mám žoura. Boží odbejte zákona, zvítězí ten, kdo překoná. Pak si to odborně prohlédl a řekl, církev má dobrý žaludek. Celičké země uspořádá a přece se nepřepapá. Jen církvi, o křesťanky nábožné, zde lze strávit zboží bezbožné. No to zvyk, co obecním se stal a nejinak chtěla to žít a krát. A potom, jak by se nechumililo, schráb spony a šperky a bezdíku, jako by nes ořechy v košíku odnášel všechno, co ve skřínce bylo. Slíbil jim odměnu záhrobní, ohromnou radost měli z ní. A Markétka? Sedí teď v koutku a neklidná, neví, co si počít má. Na šperky myslí s nic a víc, na jejich dárce ještě víc. Líto mi starosti milenčiny. Hned tedy, šperky opatřený. Byl ubohý bez tak ten první sklos. Bá, všechno jen hračka je pro vašnost. Jen zaříte dobrému výsledku, pověz se na její sousedku. A nebuď mi čerte tak utňukaný, spěš nové šperky nachystat. Ano, jemnost, pane, rád. Takový blázen zamilovan. Sluncem a lunou a hvězdami střílí to jen své milé pro krátkou chvíli. Sedmé dějství, u sousedky. Sousedka Marta, moudrá a zkušená žena, je jedinou Markétčinou důvěrnicí. K ní domů chodí Markétka s pochybnostmi a starostmi, které nemůže svěřit matce ani jiným. Ovšem, sama Marta také nemá lehký život. Aby mu Pán Bůh odpustil, čeho se můj na mě dopustil.
On si do světa odechá a mě tu syrobnou zanechá. Já před ho věru nešidila. Ví Bůh, jak něžná jsem k němu vždy byla. Snad mrtev je dokonce užemilý. Jen kdyby to úředně potvrdili. Ach, paní Martová, Co pak je? sotva se držím na nohou. Jak tohle zaznašla jsem takovou skřínku z Ebenu v Almaře. Jsou vám tam věci zrovna div a ještě zkostnější než dřív. No ne, aby matce o tom lesla, ta by to zase k zpovědi nesla. Podívejte to záření. Jsi ty mi šťastné stvoření. Kdo přinesl ty skřínky dvě? Co z podezřelého v tom je? Tak ráda bych se v tom projít chtěla. A nesmím v tom ani do kostela. A jen si často ke mně skoč. Zde tajně navěsíš ten šperk a ty cetky, pak hodinku se před zrcadlem toč a vyražení máme hnedky. Pak svátek nějaký či slavnost přijde a kousek po kousku to vidět mohou lidé. Teď perličky, pak řetízek ten pěkný. Matka si nevšimne. O, něco se jí řekne. Snad matka, pro pána krále. Nějaký pán. A cizí. Dále. Odpusťte prosím vzácné paní, že vstupuji tak z nenadání. Bydlí zde paní Mečitá? Co pak si načte? To jsem já. Nyní znám a na tom dost, když je takový vzácný host. Odpusťte, já přišel nevhodný čas, já odpoledne přijdu zase. Pomysli, panenko nebeská, ten pán tě holka za dámu má. Já jsem jen děvče, chudobné, pán laskavý víc než dost. A ty skvosty prosím nejsou mé. To není jen šperk a skvost, ten pohled s tím celým chováním. Jak šťastný jsem, že zůstat s ním. Já hořím. Co mi přišel říct? Není to radostného nic. Věřím, že nepadnu v nemilost její muž je mrtev a pozdravuje ji. Ach, ty dobrák, ach můj muž, to nepřežije po mně už. Pak dobrá paní, se utište. Tak uchlivý příběh ten poslyšte. Už proto bych po lásce netoužila. Ta rána by na smrt neusoužila. S veselým bol s veselým se spíná. Jak žití jeho běh byl dokonán? On u svatého Antonína v Padově leží pochován, kde k věčnému míru se klenutí klene, chladnému spánku předurčené. A co mi nesete, bych ráda znala. O jednu prosbu velikou, mší 3x100, zaň byste zpívat dala. Co jiného se tkneme, kapsy prázdny jsou. Jak? Ani minci, ani něco tret, co každý vandrák měšci na dně spoří a raději o hladu a žebrotě se moří. Vy památkou to přines nám? Mně velmi líto je, madam, leč před svým řádně účty ved, on z hříchu svých i neštěstí sekál a jmění svého nerozfofroval. Žil, že na světě je tolik běd. Já často zaň pomodlím se, to jisté. Jste bytost líbesná a zasloužila byste v manželství vstoupit ti teď hned. To ještě není možno přec. Neli hned muž, ať je to mládenec, když je to nejlepší z nebeských darů s tak milým hochem od slunce v páru. Tady u nás to zvykem není. Zvyk nezvyk, podá se to bez učení. Vypravujte. Já na tu mrtvým lůžkem stál, nebyl to zrovna hnůj, jen sláma polostlelá. A on, co křesťan umíral a brouků víc měl, než jeho spověď slavik měla. Jak neklnul bych svému jménu zvolal. Já zradil jsem své řemeslo i ženu. Ach, zabije mě tohle vzpomínání, snad zaživa mi odpuštění dá. Ten dobrák dávno už je má. Ví Bůh, však větší vina byla na můj. Tohle. No počkej, smrti ještě lhaní. Ba jistě fantazoval umírání, kokoliv znal jsem znáce samozřejmě. Já věru děl jsem nelelkoval v žití, mít děti a pak na chleba se dřít. Na chleba v smyslu nejširší, ba pokojně jsem nenajet se ani. Tak zcela zapomněl na věrné milování a na tu dřinu nocí dnem. Ne, uchovali věrně v srdci svém. Když jsme pak z Malty děl se vydali,
Já pomodlil se za dítky a paní, tu mělo nebesná myslitování. Sultánů jsme koráb zajali, on říše turecké, bez velký poklad. Tu odměny došel, kdo chrabrý byl, též já, co mužnosti své doklad. Jsem vrchovatý, dostal díl. A kde? A co? Snad zahrabal to dnes. Kdo ví, který to vítr neroznes? Na starost si ho krásná paní vzala, když neopolí, on bloudil cizí host. A tam mu tolik lásky prokázala, že měla na do smrti všeho dost. Ten lůž. Tak okradl své děti a ani všetcinka mu nouze tato nemohla v choutkách překážeti. No vydá, a teď je mrtev za to. Též já, kdybych na vašem, tam co vy jste byl, cudný růček bych protruchlil a po mužičku novém bych se scháněl už. Ach, jak můj první muž. Bože, takového nenašla bych ani. Tak hodný pros, můj bobečku, až na tu vášeň cestování a k ženštinám a k vínečku a pak ty kostky zatrachtile. No, mohlo to být zcela milé, když schovývavý on byl též a dovolil vám tolikéž. Též, já bych za těchhle podmínek vyměnil s vámi prstínek. Pán to říká jenom žertem. No teď už zmizím, dokud čas, aby to vyhrála i s čertem. Jak je to s jejím srdcem, As? Co chce tím říci pán? Ty dítě nevinné. S Bohem, dámy. Je mi ne. Já o době smrti chci mít osvědčení. A kde a jak leží mé potěšení. Já na pořádek vždy si potrpěla. Též ráda v novinách bych jeho parte měla. 2 svědků ústy, paní má, se pravda prokázat dá. Čadského druha mám a jím u souduše vám potvrdím. Já vám ho přivedu. Ach, ano. A ona tu také bude, pano? Hodný toho, kus světa zná, dávám je dvornost vtělená. To bych se před pánem musela rdít. Před nikým, kdyby král to měl být. Za domem, prosím, zahrádku mám. Dnes večer, pány, čekáme tam. Osmé dějství, zahrada. Konečně setkání v Martině zahradě. Zde si mohou popovídat soukromí. Faust doufá v lásku, Markéta také, Marta v nového muže a nový muž Mephisto. Kdo ví? Pán je schovývavý jen a blahoskloný, až zahambuje. Kdo na cestách je snadno spokojen a vlídně za vše poděkuje. Jak by mohla řeč má nicotná pobavit cizice, když tolik toho zná. To je jedno slovo. Jediný tvůj hled víc pobaví než celý širý svět. Že se vám chce jí líbati, já stydět bych se měla. Tak drsná je, tak mozolná. Co toho já už neodvřela. Má maminka na všechno tak přísně dbá. A pán je tedy stále na cestách? Ba, tak nám osudem to nakázáno. Loučení bývá trpké, ale ach, na místě se trvat nám není zdá. Což, pokud život jeden květ, to ještě jde tak volně světem těkat. No, však potom přijde tíha let a mládenec sám až na kraj hrobu hekat. Měl by si každý rozmyslet. Jak zdřím to z dálky, musím zblednout. Čas tedy jen se račte poohlédnout. Ba, sejde z očí, sejde z mysli, ne? A vlídností si nezadáte. Však co jsem já? Vy přátel máte. A mnohem rozumnější, že? Takzvaný rozum, drahá, často dost je zvůle, nevole a ješitnost. Já? Neví,
Nevinnost a prostota, jaká v nich posvátná je hodnota. Chudobnost, pokora, všechny ty cnosti, jimž dech lásky napojen. Myslete na mne okamžiček jen. Já mysleti na vás budu, kdy míti dosti. Ach, zatvrzelý bývá mládenec. Chuděrkám, že nám není sladkožitě. No, pak by byla vlastně vaše věc na víru manželství ho obrátiti. Tak rovnou. Nic, že nenašel jste posud. A vaše srdce nejel, pane, osud? Říká se, že vlastní krb a hodná žena to větší, nežli ve zlatě je cena. Já ptám se, zda jste nepocítil chuť? Já v Líně byl vždy přijat buď kde buď. Zda vážně, já ptám se. Jste nezahořel žádné? S ženskými laškovat to nebylo by radné. Ach, nechápete mne. O toho věru želmy, leč chápu přes, že laskava jste velmi. Tak poznal jsi můj andílku, kdo jsem, hned já vstoupil na zahradu sem. Což nevíte, já oči sklopila. A už se nehněváš, že jsem tak smělý byl. Onehdy, jak si z chrámu šla a já se k tebe drze přitočil. Já úžasla, to prvně se mi stalo. A jen říkám si, se asi zdálo, že drze chováš se. A tak si řekl, že tuhle holku může dostat bez okolku. Najď zapírat. Já hned jsem tušila, že ve váš prospěch se to ve mně schýlí. Já tolik se na sebe horšila, že na vás horšit se už nezbylo by síly. Má lásko. I já? Kytici, či co? Je to jen hračka. I jak? Vám k smíchu bude to. Cože tak? Máš, nemáš, máš, Ty tvářičko má líbezná. nemáš. Mám mě rád. Ba, dítě mé, nechť květu, odpověď. Je bohu výrokem. On... Co znamená, on má tě rád. Ach, mrazí mě. Nechvěj se, nech tento ruky stisk, nech pohled očí mých ti poví, co nevýslovné jest. Cel se vzdát a cítit. Cítit rozkoš, jež musí být věčná. Smáká se. Ano, musíme už jít. Já bych vás ještě chvíli zdržovala. My pod dozorem jsme tu zmála. A je vám to bída. Soused špehuje a hlídá. A chránce sebe víc, v řeči se ocneš hned. A co náš párek? Letěli vzhůru alí ti bujní motýlci. On zdá se přeje jí. A ona jemu. Tak se točí svět. Přestávka. Jo, aha, ale počkám, až rozvíš ty tady. Co? Konec přestávky! Dobrá. 9. dějství Martina Zahrádka.
Čas plyne jako voda a láska mezi Faustem a Markétou kvete tak jako růže v matně moře, kde se mohou tady scházet. Doba doteků, rukoudání a pohledů z očí do očí se naplnila. Zbožnou Markétu ale něco trápí. Slib mi jen, Jindro, Co mohu? Nuž? jak pak to s náboženstvím máš? Tak dobrý muž, však na víru zdá se mi málo dáš. Když je tě milujoč, toho nech. Koho mám rád, za ní poslední dám dech. Nikomu nechci církev brát, cít. To nestačí, je třeba víru mít. Že třeba? Proč bezmoci tak jsem? Ty nemáš úctu ani k svátostem. Ba mám. Však neprahneš po jejich požehnání. Kdy byl už kostela, kdy u přijímání. Rci, věříš v Boha? Kdo smí se dítě zříci, já věřím v Boha, jsem věřící. Jen zkus, co od kněží či od mudrců zvíš. Odpovědi ti zaznívá výsměchem mrtvým, kdo se ptá. Ty tedy v Boha nevěříš. Má lásko, má drahá, pochopíš. Kdo smí ho jménem zváti a kdo smí se k tomu znáti, já věřím. A kdože vzývat jej smí a kdo říci se odváží, já nevěřím v Boha, on všeobjímající, on všeudržující, zda neudržuje, zda neobjímá tebe a mě a sám sebe, zda nad námi tam neklene se nebe. Já nemám proto jména, všecko jen cit a dým, v němž nebe kalí se jasné. To všechno je nádherně krásné. Tak nějak to říká farář. Já vím, jen trošičku jinými slovy. Tak všady ti to poví, každé srdce pod nebem a každý lid ve jazyku svém. Proč nemluvil já bych ve své řeči? Kdo to tak slyší, málem, že nepřisvědčí. Však háček v tom vězí přec. Ty nejsi křesťan, to je ta věc. Ty dítě. Bolí mě dávno již, že v téhle společnosti víš. Jak to? Ten člověk, co stál kolo sebe, ho máš, ten je mi odporný až. Co živa jsem, nic mi tak nedalo ráno do srdce, jako ten člověk s tou tváří svojí. Proč pak se ho má panenka bojí? Sotva ho vidím, celá se třesu, já jinak s celým světem se snesu. Však na blízku-li on, mě jazyk z dřevění. No, ty anděle, jaké máš tušení? Ten odpor natolik mě zvládá, že je mi, přijde-li mi na oči, jako bych tě, drahý, neměla už ráda. Modlit se nemohu, když se k nám přitočí, a to se mi do srdce tak žírá. Teď tebe to, Jindro, také týrá. Máš k němu zkrátka antipatii. Teď musím pryč. Ach, kdy se dožije, že hodinku hruď tvoje na mé buší, že krev se vpíjí v krev a duše v duši. Ach, kdybych sama spala já, pustila bych tě dnešní noc. Však má matka spánek nehluboký má, a kdyby ta nás natrefila, to ráno já bych mrtva byla. To, dušinko, je lehká pomoc. Zde, z lahvičky, 3 kapky jen. A ihned přehluboký sen se celá stují. Co neudělám tobě kvůli, ten lék jí neuškodí snad. Jak bych tě drahá mohl tu radu dát? Jak se mé oko na tě zadívá, tu ráno já nevím, proč bych za tě duši dala. Já už pro tebe tolik udělala, že skoro nic víc mi dělat nezbývá. To vyšlet! Už je pryč. Co jsi špehoval? Já otázky jsem myslel všecky. Pan doktor katechizovat se dal, do bydla, kdybyste neobstál. Jeli zbožník a starosvětský, pak holka ví, že vyhráno je už též jinak pod pantoflem bude muž. Což, netvore ti jasné není, že andělská ta duše milá již vírou svou se naplnila a
Oni své blaho hledajem. Celé se trizní proto pomyšlení, že ten, jehož miluje, by měl být zatracen. Holčička má tě na špagátku, ty nadsmyslný holkaři. Jsi z plamenu a vláda z pratku. Až výtečně zná číst ve tváři. Já jsem-li přítomen, tak tuší neví co. Můj kukuč tený věstí to i to. Větří, že chlap jsem geniální, a dokonce démon infernální. No, dneska v noci? Je to tvoje věc? Ne, ale těší mě to přec. Desáté dějství u kašny. Noc proběhla na plánu, touha Markétky a Fausta konečně našla naplnění. Jenže po noci přichází den a s ním i pochybnosti a strach z následků nočních radování. Markétka potkává u kašny kamarádku Lízu, s níž si ještě donedávna tak výtečně rozuměla. Jsi neslyšela? Ne, to je málo, já teď vycházela. Od Fandy mám to, že se spustila, že se tak nobl nosila. Jak to? No jak? Inu, smrdí to s ní. Krmí teď dva, když pije a jí. Ach. Jak šlo to s ní až takhle dolů a jak se dlouho slízali spolu. To bylo tancování v hospodách, vyhrávání, poutí mozku a cukrování a barčo tam a barčo sem a uctívání vínečkem, až myslela, já první jsem, že se ta fiflena nestydila. Fůru prezentů od něho měla. To bylo nějakých hubiček. Jo, kam pak se naděje věneček. Ta nešťastná. Jaká pak nešťastnice? My v noci, když se dali u přeslice a matka nás dolů to nechala. Ona tam se svým amantem stála. Na lavice či na chodbě byli. A pod mě neměli dlouhou chvíli. Ubrat chrámu, ať si jim krčí, až do žíněné košily strčí. On jistě vezme si ji přec. K smíchu, tak švarný mládenec, ten ojenčí si panu řekne. No, a taky už pláč. To není pěkné. Kdyby chtěli s ním se zdeti, tak je už hoši vyplatí. Strhnou je vínek z copánku. Před práh ji nasypem přes zamku. Jak s chutí jsem si vždycky omočila, když některá chuděrka v tom byla. Jak jsem vždy výřečná bývala, když jsem o cizím hříchu slýchala. Dost černým se mi nezdálo nic, to černé já černila ještě víc. Tak jsem se zhlížela ve ctnostech svých. A teď taky na mě teď může vidět. Ale můj Bože, co zvábilo mě, tak dobré to bylo, tak milé to vše. Jedenácté dějství. Noc. Ulice před Markéčovými dveřmi. Z války se vrací domů Markéčin bratr Valentín. Doslechl se zlé zvěsti. A jeho poctivá vojácká duše je hluboce raněna. Říká se, že matka ve spánku zemřela a také, že Markétka se spustila. Je noc. Valentín přichází před jejich rodinný dům, aby v tom zjednal pořádek. Když jsem tak sedal při pitce a braši jali chlubice a každičký se nadíval, jaké kdy dívky ve světě znal. Knír jsem si hladil se smíchem a plný pohár pozdvih jsem a zvolal každému to svý, ale která je v království, že by se rovnala mé sestřičce a vodu by podal Markice. A teď bych chtěl po stěnách lésti, vlasy si rvou a začínám pěsti. Jak dlužník se třesl, vztek svůj krotím, při každém jejich slůvku se potím. A i kdybych celou tu pakáž zmazal, že lháři jsou, bych nedokázal.
Co je to? Co plazí se tmou? Nedívej se, dva to jsou. Je-li to on, pak mi to splatí a živ se odsud nevytrhne. Jak? A nic, ani minci nebo něco tret? Když by mé milé přišlo vděk. Co s vedlem mincí se tam skyl, jak šňůra perel to bylo. Tak to je dobře. Lítost mám, když bez dárečku mám k něj jít. Netřeba lítosti vám, též bez šperku smíte, radost míti. Teď máme nebe plnou samou hvězdičku, tak něco kůštovního zazní. Morální spustím písničku a ta dočista jí zblázní. A Káťušková, co dívka zná, toulet se má, před jeho dveřmi z rána. Panou tam jdeš, lež nevídeš, nevídeš, co panou, a já. Koho to lákáš, sakramente? Ty zatracený krysaři! Do pekla s tebou, instrumente! Do pekla s tebou, loutnáři! Doktore, na něj zhurte jen, kosičku rychle s pochvivem. Tak zachyť tuhletu! Už je! A tu! Proč ne? To ďábel šermuje. Co je to? Neruka mdlévá. Teď, bodni! Jeda! Mám vlas, uši má. A teď hodem pádem, ať jsme ti tam. Už rozléhá se ulicí hrozný křik a řev. Já s policií dobře smlouvat neznám, hůř se soudem, jenž krví splácí krev. Ven, ven, sem, světlo, co to je? Spíhá se tady, křičí, šermuje. A tady už jeden dodýchá. A ti, co spáchali ten čin? Kdo tady padl? Tvé matky syn. O pane bože, jaký žal. Umírá. To se rychle a rychleji vykoná. Vy ženy, nač to kvílení, sem slyšte slova má. Markétko, tvor si mladičky a proto ještě hloupičky. Tak se to nedělá. Slyš, křičet já to nebudu. Jsi zkrátka běhna bez studu. Tak potí docela. O pane bože, bratře, co to díš? Nech Pána Boha, rozumíš? Čin neodčiníš, už se stal a tak to stále půjde dál. Potají s jedním začas, teď na ty druhé přijde zas. Až jich tě tucet bude mít, smí si tě v celé město vzít. Budeš-li do nebes přijata, zde na zemi budeš proklata. Svou duši Bohu odevzdejte a rouhání muži neobtěžkejte. Na tu tvou kostru moci jen, kuplířko, vyvrheli žen, došel bych za svá provinění vrcholatého rozřešení. Ach, bratře, trýzně pekelné. Povídám, slzí ušetř mne, pod své poctivosti zadalas, tím do srdce mě zasáhlas. Jdu s pánkem smrti k Bohu já, vojácká duše poctivá.
12. dějství, chrám. Faust s Mefistem odjeli z města. A zatímco se odehrávají radovánka Bala pružiny moci, Markétka zůstala sama, mučena výčitkami a strachem. Útočiště a klid hledá v bohoslužbě v chrámu. Markétko, kde jsi to dělala? A ve tvém srdci jaký hanebný hřích. Zda modlíš se již za duši matky své, již tebou zdřímla do těch dlouhých muk. A na tvém prahu čí krev. A pod tvým srdcem zda se již nehýbe tvor, jenž děsí tebe i sebe svým bytím a hrůzou tu. Žel běda. Těch myšlenek se zbavit, jež se mi honí hlavou vražedně. Ach. Pomsta po tobě sám. Slyš pozounů zvuk, hroby se třesou. A srdce tvé z popela znova se zvedá a z míru znova vrhá se v trýzeň plamených muk. Kež bych byla už pryč, jakoby pozounů zpěv. Ničil můj dech, jakoby mou duši rozrážel zpěv. Kež bych byla už pryč, tak úzko mi je. Klíře chrámu tísní mě tak a těžká klemba mi na prsa padá. Vzduch. Skrýj se! Hanba a hřích ukryty nezůstanou. Na světlo, vzduch, běda ti běda. Quidum mistertum victorus, em patrorum rogaturus, convictiostus sit securus. Od tebe zjasněné duše odvrátí tvář. Neb kdokoliv čistě podat ti ruku se štítí. Běda ti běda! Quidum mistertum victorus. Ach, sousedko. 13. dějství, ponurý den, širé pole. Byl téměř rok, kdy se Faust udával radovánkám nevázaného života. Až teď se z hrůzu dovídá, k jakým strašlivým událostem ve městě došlo. Markétka je ve vězení za vraždu svého dítěte. Strašný rozsudek byl již vynesen. Vítě, zoufalství na zemi dlouho zbloudila a teď chycená k hruzným trýzním odsouzena do žáře, k smrti odsouzena a to jsi mi zatajil. Skrýváš mě její zrůstající žal a ji necháváš bez pomoci zhynout? Však ona není první. Pse! Ohyzni netvore! Ona není první. Mě rozleptá duši bída té jediné. A ty seš klebíš nezrušen osudem tisíců?
Teď jsme zas u konce se svým Filipem, teď jsme tam, kde vám lidem začíná přeskakovat. Proč si s náma spolčujete, když nevydržíte s náma až do konce? Chceš létat a máš tak ze závratí? Vnutili jsme se my tobě, nebo ty nám? Necej na mě ty žlavé zuby, měj má hnus. O bože, proč mě přikládáš k tomuto hanebníkovi, který se pase na neštěstí a kochá s kázou? Jsi hotov? Zachrani, nebo je na tobě veškerá prokletí přes celá tisíciletí. Já nemohu pout Ctitelových rozvázat, já nemohu jeho závor otevřít. Zachrani? Kdo zkázu? Já či ty? Ještě tohle ty mě. Doveď mě tam a ať je na svobodě. A nebezpečí, v které se vydáváš? Jo, věz, že spočívá ještě krevní vina, kterou si na něj uvrhl. Na místě, kde byla vykonána vražda, znášejí se mstící duchové a čekají na vrahův návrat. Ještě tohle si mě. Co je na světě smrti a vražd, paniž na tebe ty nestůvo. Doveď mě tam! Dovedu. Dovedu. A co, poslyš to znovu. Mám snad veškerou moc na nebi i na zemi? Já uspím žářníka, ty se zmocníš klíčů a lidskou rukou ji vyvedeš na svobodu. Já budu na stráži, přichystám kouzelné oře a unesu vás. To znovu, vzhůru, pryč! Dějství žalář. V posledním dějství vrcholí zápas o život nebo smrt, o spásu či zatracení. Jak dopadne sázku o duši? Jak dopadne sázka o duši? Dovíme se nevědět. Jestli mu žádnou jsem odvykně jí má, všechnu hruzu lidstva v duši mám. Zde, za tou velkou zdí, zde obydlí má, a čímže zřešila, než dobrotou se ptám. Ty netroufáš si dovnitř jít. Ty rozpakuješ se za zí zřít. Zhůru, když váhám, smrti přiváhám. Běda, hořká smrt už jdou. Tiše, osvobodit, jak tě přichází. Silý člověk, smiluj se nad mým zoufáním. Tiše si svý strážci se snad procitnou. Kdo ti krate tu tam moc dál nade mnou, když pro mne sotva jde na půlnoc? Nech mě žít, smiluj se nade mnou. Což zítra ráno by už pozdě bylo. Jsem tak mladá jsem a zemřít mám v mladém věku svém. Byla jsem taky krásná a to mě zahubilo. Nenech mě prosím nadarmo, mé oko co živtě nezhlédlo. Přežiju-li hoře to. Teď ty máš nade mnou úplnou moc. Jen dovol, abych své dítě napojila. Celovala jsem je po celou noc. Oni by je vzali, neboť zlí jsou moc. Teď říkají, že jsem je utratila. Čím se mám těšit bez svého robátka? Lidé mě škádlejí a písničky na mě mají. Končí se tak jedna stará pohádka, ale proč na mě ji vykládají? U nohou ti leží milující, vyvestě, vyrvat z podoby sužlující. O, poklekněme a ke všem svatým se pomodleme. Pod těmi schody, pod prahem zde, tam syčí peklo a vře. Tam v strašném svém steku věsní sám děs. Markétko! Markétko! To byl přítelův hlas. Kde je? Já zaslechla, jak volá svým hlasem. Nikdo mě nezadrží, svobodná jsem. Chci do jeho náruče běžet, na jeho hrudi chci ležet. Markétko volal, stál na prahu on. Uprostřed skřípění zubů a pekla, uprostřed vřavy jej smála se stekla a já zaslechla ten sladký milostný tón. Já to jsem. Ty jsi to? Znova to opakuj. Je to on, je to on.
Kam zmizel smutek můj, kam hruza žaláře, kam tíha okovů. Ty jsi to zachránit přišel jsi mě. Pojď se mnou, pojď. O, zůstaň, tak ráda prodlévám kde blíž. Pojď tu chvíli. Jestli teď otávíš, draze se nám to vyplatí. Jak? Neumíš už líbati? Tak krátce si příteli ode mě byl a líbat ses už odučil. Věda, tvá ústa zebou. Co je to s tebou? Kým jsem byla připravena? O lásku tvou. Pojď. Pojď se mnou, pojď. Markétko, zmuž se jen. Sevřu tě 100krát víc roznícem, jen prosím, pojď. To jediné, co chci. Já jsem svou matku utratila. Já jsem své dítě utopila. Nebylo naše, mé a tvé. Též tvé tosty, já věřím, to stěží jen. Podej mi ruku, ne, to není sen. Co se stalo? Nedá se odestát. Ty mě zabíš. Ne, ty musíš naživu zbýtit. Popíšu ti hroby, tak slyš. Ve své péči je musíš mít ti hned od zítřka již. Mé matce nejlepší místo dáš. Mého bratra hned vedle pochováš a mě trochu stranou uložíš. Jen nepříliš daleko, víš? A po pravém prsu mi bude ležet děcko. Jinak tam nikdo nebude smít. A k tobě se přivíje, to bývalo mé štěstí, mé všecko. Ale ty mě nechceš za živý svět. Asi to představ. A něho v očích máš. Tak pojď, když mě poznáváš. Tam ven? Ven, na svobodu. Dveře jsou otevřeny. Já nesmím, pro mě nic už nemám cenu. Nač utíkat. Je děsné chodit žebrotou dům k domu a se s ním svědomím ještě k tomu. Je děsné cizinou se tlačit a nakonec mě přec jen chytí. Vzpamatuj se přec jen jeden krok a jsi volná. Kdybychom byli jen přes kopec. Tam na kameni má matka sedí. Neudeledovat. Tam na kameni má matka sedí a hlava se jí klátí. Nekyne hlavou, nekývá. Mají tak těžkou jiná. Usnula, nelze jí probudit. Abychom mohli spolu být. Bývaly to šťastné časy. Svítá den. O drahá, má drahá. Den, ano, poslední den sedím. To měl být den můj svatební. Neříkej nikomu, že jsi byl u Markétky. Věda, jsem bez věnečku. Nemůže se to odestát. Schladnem se ještě jedenkrát, ale ne při tanečku. Kež nebyl bych spatřil světlo světa. Vzhůru, sice po vás veta, ty řeči, ty odklady pošetilé jsou, mý oři se třesou, jitro se rozbřeskuje. Co z půdy tam vystupuje? Ten pošli ho pryč. Co ten tu na svatém místě chce? Přišel jsi pro mne? Ty naživu budeš zachována. Boží soudě, tobě jsem odevzdána. Pojď, si cmítě nechám zde. Tvá otče, tvá jsem. Andělé, vy zástupové posvěcení kolem mě se klaďte k mému zachránění. Jindro, mám z tebe hrůzu. Je odsouzena. Je zachráněna.
vážení přátelé, teď bude krátká přestávka, všichni to znáte, víte, co je na programu. Za chvíli skupina Kašel, nebo Kešil, kdo ví, jak se to čte, jak se čte? No, dobře. A to je k tanci poslechu, takže se nebojte ovládat. Protože překvapení jako v rámci toho, že to prostě čekám.